Vážení dámy a pánové, já vás chci přivítat u dnešní epizody. Minule jsme měli takovou tu opileckou epizodu. Dneska máme takovou tu, že jsme se rozhodli dát k vyšším principům odvrátit se od všech sprostých slovíček a odvrátit se hlavně od všech, kteří by se rozhodli ničit naši víru. I ty. Na tebe teď koukám. Je to jasný? Každopádně, vážení dámy a pánové, já bych si přivítat u další pozity z naší herní série s názvem Resident Evil 7 Biohazard. Každopádně, možná jste se říkali, kde jsme minule skončili, Juri, kde jsme skončili, a já to nevím, jako vždycky. Ne, samozřejmě, máme tu nějaký věcičky. A teď jdeme... Já, my máme tu hračku, my si můžeme vzít tu brokovnicu teď, jdem si pro brokárnu. I need my brokovnica. Hele. Tady je herb. A šperák. Jako tady se obnovují věci, když přijdete do té lokace po nějaký době. To ne. Počkej, tady taky něco bylo? Asi ne, ale jako... Ne, tady něco bylo, ne? Ale... Wow, to jsem ani nevěděl, že když se po nějaký době vrátíte do té stejné... Počkej, já mám žlutý HPčka, nyní bych si zjistil životy. Hele, já svím mu jenom ten. Já si s ním jenom kytičku. No, a jsem na zelených, čum. Sežal jsem kytku a jsem v pohodě. Aha, počkej, tam nahoře jsou ty svině. Dělej, sprintuj, jitne! Aha, já nemám. No to snad ne. Kurňa, kdy na to mám místo, tak proč se to... Ne. Hotovo, a mám místo do prdele, ne? Tak mě neser. No já si myslím, kámo, už jsem se chtěl jako rozčílovat. Je, yeah, hups, jsem to omylem nahodil někam, kam jsem nechtěl. Hele, ale teď si mám jako... A jo, počkej, já ho mám rozbitou vlastně, takže ona mě je furt k hovnu. Já potřebuju tu... Neplývá na mě. Pryč. Já potřebuju... Co já potřebuju? Nevím. Kde já jsem nebyl ještě teda? Byl jsem nahoře? Já jsem možná nebyl nahoře. Tam je taky potřeba hadí klíč, není potřeba hadí klíč nahoru. Jo, jistě, že jo. No jistě, já jsem nebyl u báby. Ale moment. Tady na ně musíme trošku vyzrat. Pojď, dokola, já nechci si vybíjet náboje na vás. Chodí pešek okolo, ježiš, oni jsou chytří docela. Honem. Pojď, to stíháme. Dělej, jde tam ten klíč? Dej tam ten klíč! Dělej, otvírej! Dobré. Jaha, nejsme doma. Babi! Chraň mě! Je, ups, jsem ti zhodil stoličku. Hele, bába tady má pod... Bába má pod křeslem náboje. Jack se přidal k mariňákům roku 1980. Ty vole, to je docela kocor. Vypadá jak Harry Potter. Tak. Back. Tak, co tu máme dál? Herb? O, děkuju, babi. Co tady? Je něco schovaný? Babi. Fůl? Ano, prosím. Musíme se pořádně dívat, babka to tady má někde zastran, že se tady má bordel určitě. Tady máme dát nějaké čas, ale nevím jaké. Jo, že stejný čas jako na ostatních hodinách a my bychom se museli jít podívat, jak jsou hodiny dole. Já si myslím, že si to pamatuju, že to je nějak, myslím, 4:30 nebo tak nějak. Hej, šperák druhý. Hovno, už mám dva šperáky, kámo. Jsem majstr. 4:30 mám dojem, že to je nějak. Hm.
Ne, tak. Ne. 2 hours later. Nebo 3:15 možná. Ne. Ne. OK, musíme jít dolů. Haha, dobré. Ale počkej, tady ještě, ne? Jo, proč jsem nešel sem? Ho, větší batoh. Kámo, já jsem nemají legenda. Počkat, co? Dí ten grá na tom, jsem našel dřív. Než tenhle plánek, ne? Hm, to je divný. Jo, treasure foto, teď už víme, kde to je. Další herbík. To je všechno? To nemůže být všechno. Ještě tady něco musí být. Halo! Já chci víc zásob! No. Fakt to tady není ještě něco schovaný někde? Já vím, že oni ty svině developeri, oni to vždycky schovají tak debilně za každou malinkou část, abyste nenašli další věcičku. OK, asi tady fakt nic není. Jdem dát ten čas. Halo? A byl jsem blízko. No to tak. Počkej. You're a fucking idiot. No jasný. Já jsem jenom kretén. To hodně vysvětluje. Madam. Jo. Dobré. Každopádně, víte, jak jsem říkal, že nebudu říkat prostý slovíčka? Mám pocit, že jste to pokazil. Já si řeknu na konci 10x očenás a 3x amen. Tak, halo. Oh shit! Mengelová laboratoř. Strejček tady má kartu. Díky bohu. Už mám v obě. No a tady je Paradise. A já jsem v tom sklepě, že zas. Kamo, ne, tam budou zase nějaký svině hnusný. Ne, Oh, 10 nábojů. Ale vylepšených. Oh, luxus. Wow, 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 wow. Dobře, takže teď půjdeme ven z toho sklepa, že? Jo. Kurma se nejlíp dostanu ven. Rychle, pojď! To byla blbá taktika! To je blbost! Na srdci! Dobrý, jsme na červených, dáme si hezky velký. A jsme v pohodě, ušetřili jsme náboje, sice jsme ušetřili heal. Ale to nevadí, dneska totiž, dneska jsem se rozhodl, jak už jsem říkal, k víře a k víra nám praví, nezabíjejí černo... Já Halo? Hey, buddy! Remember, those two key cards will get you into the party. Don't be late now. Let me talk to Mia. No! You gotta show up first. You haven't forgotten where the party is, have you? You can get in from the courtyard. So come on, man. Everybody's waiting for you. Už jdeme, pane bože. Party? Party je to nejlepší slovo hned nad orgazmem a řízkama. Oh shit. Že tam je jenom jeden? Nebo jsou tam dva?
Já dám, hele, já dám dalekonosnou střelu, jo? Počkejte. Počkejte. Počkej si. Počkej si. Kurva. Padej do ajzlu! No. To by byl jeden. Ale já mám takovej, jo, takovej jako divnej pocit. Jo, přesně tenhle. Jo. Hotovo. No. Já bych to savil, protože já jsem takovej ten, neříkám strašpítel, to vůbec ne, ale jde o to, savovat to v pravý, vhodný okamžiky a saveu není nikdy dost. Takže, teď už máme ty keykarty. Welcome to the paradise, ok. Jedna. A druhá. Kámo. To je pořádná party. Doufám, že uvidím kozy. Dneska smočíme brčko. Let's play! OK, let's play, to právě děláme, let's play. Není tady ale nějaká, že by třeba věcička? Ne? Není tady něco schovaný? Náboje nebo tak něco? Ne, tak ne. Takhle skončí jo. Všechny televize. Důchodců, když zjistili, že volby vyhrál někdo jiný. OK. To chápem, někdo se může rozčilovat. A máme safe. Easy game. Počkej, ale tady to bude nebezpečný, že? Tady to bude nebezpečný. Podle mě tady jsou už ty dráty, že? A hromada sviní podle mě tady bude. A taky tady musí být goodies, protože... Kámo, tady to nebude už žádná sranda. No, herb. Koukám. Jo, tady musíme... Dávejte si už bacha, kámo, tady. Jo, tady si musíme dávat bacha, kámo. Tady ten plamenomet se nám bude dost hodit, skrz to, že budeme ničit ty bomby. Careful now! They bite back!
Kámo, bacha, vole, tady těch drátů je fakt hodně. Jako nechcete, aby vás nějaký ten dráteček hezký, jako seš smahl. Ale hlavně se dívejte, jestli tady jsou někde nějaký goodies. He? Oh, náboje, kámo, 15 nábojů? 25 jsem dostal dohromady. Aha, už to vidím. A ta bomba je kde? Tady nebo nalevo? Dobrý. Oh, tamhle je schovaný ten repair kit, aby jsme měli tu lepší brokovnicu. Nebo já nevím, je ta dvojhlavňová lepší? Kdo tady je odborník na Resident Evil 7? Je ta brokovnice dvojhlavňová jako lepší? Nebo jako to má stejný damage, jenom to vypadá krásněji? Já totiž nevím. Tady není nic. Aha, počkej, je, už to vidím. Kámo, halo! Jsem byl od toho dál, ne? Počkej, ale já vidím ještě jeden. Mhm. Kolik mám? Žlutý, kámo. To sežeru tu rostlinu. Dobré. Tady je ten guris. Mhm, repair kit. Já si asi tu dvojhlavku vemu, no. Až máme jiný zbraně, až nemáme jenom tu obyčejnou brokovnicu. Ta dvojhlavňovka je sexy. A bacha, tady možná bude ještě jeden. Není tady ještě jeden? Já mu nevěřím, vole. Ne? Nevypadá to, že už ne, kámo. To je zmrdeček. Tady nic není, schovaný. Asi ne, už. Ale lepší se vždycky skouknout to, jo? Tady těch guris je fakt hodně. Jen se musíte dívat okolo. Tak jo, pane Lukasi. Aha, tohle je 100% trap benda. Není? Ty vole, bych čekal, že bude. Tohle bude trap. No jistě, že byla. To bylo úplně jasný. Počkej. Aha, takže to je nahoře. Ty vole. No jistě. No a bacha, kámo, tady když zadáte, myslím, ten špatný kód, tak vám to tady švihne do těla. To není dobrý. To zadávat nebudu, ten kód, já jdu pryč. Počkej, ale kam? Já musím jít k tomu. Fucking password, right? Why don't you try 0814? No! 0621. Proč by nám říkal to heslo, kámo? No, it's 0514. Oh, come on. Take a chance, you never know. Kámo, rychle pryč, vole. To bylo úplně jasný. Kámo, tady ty triky na mě neskoušej. O, počkat. Tady je další niť? Ne, není. Já jsem se lekl. Ty vole, tady se jde myslím rovnou už do toho. Tady jde myslím další boss fight, kámo. Já nevím, jestli to chci riskovat.
Já si to tady asi savenu, vážení dámy a pánové, a budeme pokračovat v příští epizodě, protože tady toho začne být ještě ostrý. Každopádně, pokud se vám dnešní epizodka líbila, zanechte like, odběr či hezký komentář. Pokud se vám to líbilo a chcete pokračovat, tak samozřejmě dejte těch lajků víc, až vím, že máte o tomhle takovéto přesvědčení. Ano, Juri, chceme další díl. Podívejte se taky na náš server na Minecraft Lord of the Rings, je v popisku videa a to by bylo vše. I na můj TikTok se podívejte, kdybyste se nudili. A zase někdy. Mír s vámi.